Dobrý den, vítám všechny ve znamení lva. Je to výklad na měsíc červenec pro ženy i pro muže. Nejprve udělám výklad pro ženy, potom pro muže. Vyložím takový společný základ pro ženy i pro muže. A mužům tedy později potom řeknu pár slov k výkladu. Ráda bych poděkovala všem, kteří sledují kanál Kovády Starot, dávají lajky, komentáře. Takže mi už tady padají karty, takže asi vyložím pár karet. Trošku sem svítí sluníčko, takže uvidíme, jaké ornamenty to bude vytvářet. Takže ještě okamžik. Každopádně ústřední kartou je karta smrt, transformace a hned pod ní je věž. Čili tady bude ukončení něčeho, co už dlouho se vlastně proměňuje, a výsledná karta teď a tady je karta soud, která to i oznamuje. A jsou to v podstatě takové karty, které znázorňují konec nějakého cyklu a začátek nového. Opravdu tady došlo jakoby ze dne na den ukončení něčeho, co se jakoby hodně dlouho přeměňovalo a mělo se to přeměnit a nedařilo se to přeměnit. A ačkoliv toto je výklad jakoby všeobecný, taky tady už se tady objeví figurální karty, ale není to není to výklad na vztah. Je tady král pohárů. Jako kdybyste se touto změnou dostala do energie, která vypadá jako u tohoto muže, to znamená taková hodně labilní, empatická, ale vlastně nic jste nebudovala, ale vlastně to byla dobrá volba rychle ukončit tuto situaci, která se prostě vlekla. Nicméně vás to uvrhlo do takové situace, že nejste teď schopní nic začít nového, ani vlastně nevíte, kam dál, jakoby stojíte na místě a možná, že se trošku ještě pohupujete jako ten král pohárů. A výsledná karta, jak vám je teď, je měsíc, jako kdybyste prostě neměli jasno díky té labilitě té energie toho krále poháru, jestli to bylo správné, a i okolí se na vás dívá, že jste udělali něco s touto energií, že jste od někud utekli. Já si teda budu muset doložit. Na spodku balíčku je královna poháru. Není to prostě výklad na vztahy, ale máme tady už i párové karty. Myslím si, že se tato změna opravdu týkala vztahu. Kde byly nějaké konflikty, hádky, což jsou tady tyto karty, jo? Rytíř mečů, pětka hůlek a královna poháru a král poháru jsou tady vlastně ve své síle. A možná, že v tom červenci prostě doznívají nějaké dozvuky nějakých vašich emočních disbalancí, emočních změn, citových změn. A to jednak u vás a jednak i u těch mužů, ale vám vlastně ta společná karta pro ženy i pro muže je král poháru, a doložila jsem pro vás tu královnu poháru. Opravdu to na mě působí dojem, že tady došlo ke změně ve vztazích a vás to uvrhlo do takové opravdu neúplně příjemné energie toho měsíce, ale výsledná karta je, že máte opravdu možnost nového začátku, protože karty smrt a věž opravdu ukazují na to, že něco končí a něco nového začíná. Okolí vás vnímá jako ženu, která trošku se přetvařuje jako vlivem toho těch nejasností. Jo. To jsou karty opravdu karta masky, předtvářek, prchání od někud někam, náhlé změny v chování, změny cíle, a mám pocit, že i ta věž to znázorňuje něco náhle. Já se teda doložím tady na toho krále poháru, proč nám ta vyšla vlastně karta krále poháru a hnedka na spodku královna poháru. Opravdu mám pocit, že se to prostě bude týkat vztahu, aniž je to vlastně výklad na vztahy, na ten červenec.
Otočená karta dvojka hůlek je hodně podobná jako ta karta trojka hůlek otočená. Opravdu se jednalo o citovou situaci, o řešení citových problémů, ale opravdu mám tak jako pocit v páru. Pokud se dívají na zadání, tak prostě jsou to problémy, které by vznikly s mužem, na kterého si myslíte. Je tady i otočená karta císařovny, to už teď jakoby dokládám karty k vám, jako k ženám. Vy jste se opravdu necítila dobře, bych řekla. V tomto souznění s touto energií, myslím si opravdu, že to byl vztah, kde ten muž byl labilní a vy jste se necítila úplně tak, jak dle vašich představ, nebo jste možná přestávala být tou ženou tohoto muže, i když na spodku balíčku vystupujete jako královna poháru, ale rozhodně jste nebyla tou císařovnou a je tady další královna poháru. Mhm. Je to opravdu hodně o dvou lidech, kteří na sobě byli navázáni hodně emočně. Bylo to o nějakém emočním vztahu a na mě to tak působí, že se jednalo prostě o trojúhelníkový vztah. Otázka je, kde vy se vidíte, můžeme se ještě k tomu doložit. Každopádně toto končí, to období, kdy tady prostě bylo více žen a jeden muž, mám pocit, že vy prostě jste byla v té roli té královny, té poháru, což je většinou ta milenka. Protože tady nějakým způsobem ta císařovna nebyla, ale nechám to na vás, kde vy se budete cítit, v jaké té pozici, ale na mě to působí, že tady byl trojúhelníkový vztah, který prostě končí, který se neustále vlekl a já se teď doložím k té kartě soud. Je tady karta, ta změna přišla, protože se nenaplnilo to očekávání a je tady král hůlek. Další mužská energie a vlastně výsledná karta Esoulek. Opravdu mám pocit, že se tady ukončil nějaký vztah, kde byl ještě někdo třetí. A vy prostě odcházíte, ukončujete to a vám tam v červenci prostě přijde nějaká nová nabídka, nějaký úplně jiný muž. Je to ten král hůlek. Přestože vás okolí vnímá, jako že jste utekla, jako kdyby na mě to působí, jako kdybyste prostě utekla z nějakého vztahu. Ale vás to hodilo i do takové lehké nestability, ale máte opravdu možnost nového začátku. Já se ještě teda doložím k tomu Esu hůlek s králem hůlek. Je tady prostě možnost nového začátku s jiným mužem, ale ta cesta k tomuto muži byla krkolomná, byla to transformace, pak vlastně věž a v minulosti opravdu se řešily vztahy a trojúhelníkové vztahy, nic moc se nebudovalo. Je tady i karta Vyselce, hledání prostě nového cíle, nového začátku a vy budete v této energii. Mám takový pocit, že je to i energie, že v ní chcete zůstat. Vy chcete ten nový začátek a vy si na něho počkáte, až přijde. To je i karta o takovém zůstání v něčem dobrovolně. Vy to chcete takhle. Vy v tom chcete zůstat, což dokládá ta karta soud. Muž, na kterého si myslíte, je, má tady dvojku mečů, neřeší emoce, trošku se nudí, hledá nějakou jinou nabídku a karta svět. Uzavírá se nějaká etapa u tohoto muže, který také řeší trochu emoce. Já se teda zeptám na tu kartu, proč v minulosti vlastně neřešil emoce tento muž, proč neřešil emoce. Možná díky práci, workoholismu.
možná, že i prostě se loučil s nějakou situací, kde mu nebylo dobře emočně, možná, že tam byl nějaký rozchod, na kterém se prostě přestalo pracovat a on chtěl něco lepšího, ten muž. Každopádně tato situace, ve které teď byl, končí a je tady císař. Mm-hmm. Tento muž, na kterého si myslíte, vystupuje nyní jako muž, který nehodlá s nikým diskutovat o tom, co bude, co je. On je velmi rozhodný a vlastně i v tom výkladu tady, v tom vašem, v těch doplňkových kartách je otočená císařovna. Čili pokud záleží, v jaké poloze se tady cítíte v tomto výkladu, pokud jste se cítila jako ta otočená císařovna, tak muž, na kterého si myslíte, k vám se hodí, na mě to působí, že to je možná váš partner. Na mě to obecně působí, že jste možná opustila nějakou svoji pozici císařovny a stala jste se prostě královnou poháru. A muž, na kterého se ptáte, by eventuálně mohl být ten váš stálý partner, ale pokud je to někdo úplně jiný, tak je to muž, který vypadá takhle jako císař. Jaký by byl vztah s tímto mužem? Abych řekla pravdu, na mě to působí, že jste prostě byla nespokojená císařovna, našla jste si prostě krále poháru, sama jste mu byla vlastně svolná nabídnout své srdce minulosti, ale to vlastně končí a je to celé zahalené tajemstvím, i ten váš útěk a vy vlastně začínáte znovu s úplně jiným mužem. Takže ale jaký by vypadal vztah s tím mužem, který se teď tváří jako že je císař? Mhm. Jsou tady karty takové hodně disbalance, takových jako hádek a deso poháru je otočené, takže je mi líto, tam žádné emoce s tímto mužem neprobíhají, on ten císař nedává na jeho emoce. Každopádně ani v červenci neočekávejte od toho muže emoce. Na spodku balíčku je zase věž. Je to už druhá karta věže. Takže opravdu tady dojde prostě k nějakému nečekanému ukončení, je tady síla a k nějakému nečekanému ukončení a mám pocit, že dojde k nečekanému, k rychlému ukončení nějakých změn, které se prostě týkaly trojúhelníkového vztahu. Takže to byl výklad pro ženy a budu pokračovat dál. Takže vítám muže. Děkuji všem mužům, kteří sledují mé výklady. Toto výklad teda už ten základ je vyložený jak pro ženy, tak pro muže, pro lvy na měsíc červenec. A tady dochází k nějaké rychlé změně něčeho, co už probíhá delší dobu. Je tady karta smrt věž a je tady karta král poháru. Ačkoliv to není výklad na vztahy, tak nabývám takového dojmu, že tady možná se řešily nějaké emoce, protože i na spodku balíčku je královna poháru. Jo, královna poháru, rytíř mečů, pětka hůlek, to jsou takové energie kolem té královny poháru, takové hodně bouřlivé, hádající se, konfliktní a nabyla jsem z toho výkladu dojmu, že vy prostě budou řešit tady emoční situace, které jakoby skončí velice rychle, něco, co už se jakoby hodně dlouho měnilo. Vlastně nic nebudete budovat, ale nyní jakoby oznamujete, že toto období vlastně končí a přichází nové období, které trošku bude zahalené tajemstvím, neboť je tady karta měsíce a výsledná karta je eso hůlek. Já si na ty karty doložím a trošku to ještě teda řeknu více dopodrobná. Mě zajímá ta karta soud, jestli opravdu dojde k ukončení této situace. Karta soud. Mhm. Je tam karta léčení.
vás to možná zatíží, tady ta transformace, ta věž, to jsou hodně silné energie takových konců. Já si ještě zeptám tady na toho krále poháru. Otočená osmička hůle. A karta iluzí, jako kdybyste žil v nějakých iluzích, co se týče vztahů, emočních vztahů, emočně silných vztahů, a možná, že i utíkal do jiných prostě myšlenek, iluzí. Jo, ten král poháru je takový nevyzpytatelný. On vlastně neví, kam ten pohár má nabídnout, nebo... Král hůlek. Mám pocit, že možná, že žijete v nějakých iluzích, zda být král poháru nebo král hůlek. Každopádně je to celé zahalené do tajemství, možná do vašich snů, možná, že toto jsou vaše iluze být tímto králem hůlek. A okolí se na vás dívá takto. Je to karta, která nemá pozitivní náboj v této podobě. Je to energie taková prchlivá, utéct od něčeho, a toto je karta vlastně takových přetvářek. A mám pocit, že opravdu, že se lidé na vás dívají, že se přetvářujete, a mám z toho výkladu pocit, že nevíte vlastně, jak se máte tvářit, jestli muž, který nabízí pohár, nebo muž, který nabízí prostě sex, když to takhle řeknu zjednodušeně, a mezi tím jsou vlastně ta karta sedmička poháru, což je karta nabídek, iluzí. Já si ještě tady doložím k té kartě, ale výsledná karta je, že tady máte prostě možnost nového začátku. Jo. Čili toto jakoby končilo a je tu opravdu hodně takový rozpor mezi tím, jak vás vnímají lidé, a vy asi vlastně ani sám nevíte, jak se máte, do jaké pozice se máte vlastně položit. Je tady ESO hůlek, bude tam opravdu možnost nové energie. Nebudete nic budovat, ale budete mít možnost něco nového začít. A je tady karta desítka mečů, opravdu se zvednout a jít dál. Já si ještě zeptám, proč ta desítka mečů. Možná, že tam opravdu se ukončil nějaký vztah emoční a takhle vás to odhodilo. Tady opravdu něco přestalo fungovat, ale je to možnost nového začátku, vystupovat prostě možná jako ten král hůlek, ale momentálně oznamujete světu, že něco končí, nového začíná, ale vy tady odpočíváte. Partnerka, na kterou myslíte, neřeší emoce, trošičku je taková rozladěná, chce něco lepšího, ale vlastně přemýšlela o tom, ale ne, že by byla nějak citově zaangažovaná, a má tam kartu svět, že něco končí, takže podíváme se. Ta žena, na kterou myslíte, má stejnou kartu vy, jako vy, také ESO hůlek. Ta má také možnost nového začátku. Že podíváme se tady ještě, proč je rozmrzela ta čtyřka poháru. Ona opravdu otočená hvězda. Tato žena, na kterou si myslíte, opravdu má pocit, že nemá ve svém životě tu hvězdu, že nemá to, co, o čem si sní, a má před sebou nový začátek. Jaký by byl vztah s touto ženou? Otočené páže mincí, podíváme se dál, slunce a vůz otočený. Je tu vlastně, jsou tu takové karty, slunce svítí, vůz nejede, no tak si ještě doložíme, jestli nám řeknou karty víc. Každopádně ta první karta byla, že se nic moc nebuduje. Já mám pocit, že s touto ženou je tady zase karta svět, už po druhé, stejně jako u té ženy, že končí nějaké období zalité sluncem, a jsou tu karty, které znázorňují prostě otočený vůz a otočená trojka pohárů. To nadcházející období s touto ženou nebude pokračovat v té náladě, co je teď, ona prostě to období končí.
Tak, na spodku balíčku je rovněž otočená dvojka pohárů. Opravdu tak, jak jsem měla pocit, že lvi řeší vztahy, rozchody, tak tady opravdu je rozchodová karta. Vy ale sami, jako kdybyste nevěděli, do jaké pozice muže se máte posadit, nebo jestli sedět na trůně, nebo jestli plout na vodě, ale to jako kdyby mělo skončit, ale vás to trošku sejme, vy si budete muset trochu odpočinout, než se vydáte na tu další cestu, ale v tom červenci vlastně nevidím tady, že by tam byla nějaká nová láska, ty karty na spodku balíčku, já to tady ještě ukážu celé, oni je tady zase věž, jo, čili opravdu tady něco končí, nějaké období definitivně, to, co se vleklo, to, co nefungovalo, vás to uvrhne do takové energie trošku pasivní, nic nového nezačne ani s tou ženou, na kterou si myslíte teď, tak tam také nic nebude pokračovat v červenci. Takže děkuji.